Máme tu dneska 27.11. a vítejte u mé zábavné show, kde si řekneme, kdo vyhraje zápas. No, máme tu zápas Vítkovi, domácích Karlových Varů proti Vítkovicím. No, a co si myslíte, že se stane? My si teď hodíme mincí, koho budeme komentovat a hrát. Hop, pana Vítkovice, pana, takže jdem hrát, komentovat Vítkovice. Můžete si všimnout, že dresy jsou opravdu odlišné, ano, a je to životní simulace, protože to je živé vysílání České televize. I don't know why. A už to tady vidíme, vidíte, už lidi fandí, korona je skurvená pryč a už můžeme chodit na hokej, tleskat, jásat. No a to je neuvěřitelné, kotel šílí, dívejte se na to, Vítkovice doma. To vypadá, jak kdyby byli doma, samozřejmě jsou to Vary. Takže Bully tu máme, první skuhravý proti Romanovi. Kdo to vyhraje? Kdo to vyhraje? A je to, vyhráli to Vary s pomocí síly fyzické. A jdou dopředu. Wow. Ty vole, on to podělal. A tenhle to taky dělá. Podělává. Stresky, kašnička. Tak pojď, kašničko. Pojď, nahrej mu dopředu a kvasnička jde dopředu, pojď. A nedal gól, nedal. Wow. Wow, to jsou akce, to jsou speedy, to jsou podražení, kurva, fix. Já jsem to říkal, pruhovaná svině vylučuje, vypadá jak Single X. Docela hodně vypadá jak Single X. Nazdar, zdravíme Ondřeje Látka. No a Malet jde dopředu. No a nic se nestalo, žádná akce, Kohout se tady snaží zakokrhat. Oh, minul. A Doles teď nahrává puk. Malet jde dopředu, sprintuje. Ale jestli mu to bude platný vůbec, protože... Ty vole. No, akce byla podělána, ukončena. Protože... Aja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 j
svině vylučuje, ale teď to tentokrát ve prospěch Vítkovic, takže si Vítkovice zahrajou přesilovku. Ale prohrávají Buly a to je problém. Protože Vary teď vyhazují a zbavují se kotouče. My musí hráči Vítkovic rychle přidat do tempa, aby se dostali zase do útočného tempa. A není to gol. Není to gol, byla to velmi nadějná akce. Velmi nadějná akce. A vítězí Buly. Kvastička pálí vedle. Teď ukradl puk. A další střela. A už vyhazují Vary. Takže skončila přesilovka tímto způsobem. Němec se snažil jít dopředu, ale teď podrazil. Teď to bylo evidentní, takže máme 4-4. Přesilovka neskončila. Evidentně, no. No, Vary vítězí Buly a jdou do útoku. Snaží se kombinovat v útočném pásmu. Šafar s Plutnarem, Plutnar střílí. Golman zachytil a teďka... Co se to děje? Je to offside? Ne, je to faul. A teď kdo půjde? Hráč Karlový Varu. To je dobrá zpráva pro Vítkovice, které teď budou hrát 4-4 a poté přesilovku. A vyhráli Buly, což je další plus pro ně. No ale střela stála úplně za prd. Teď ho tam zmasakrovali a máme další vyloučení. Ta pruhovaná svině si nedá pokoj. Takže to 4-3.
Vary teď hrajou přesilovku 4-3 a budou pokračovat potom v přesilovce. Wow, tak to bylo těsný. Aj, neměl komu. Ajajaj, to jsou nebezpečné střely, šajtlí. Ajajaj, je to gol, já jsem to viděl, že tam byla odkrytá brána a Karlovy Vary se dostávají do vedení. Fanoušci skandují, Ondřej Beránek má radost. Ten vypadá teda pěkně zubožený a vypadá opravdu jako Beránek, protože má takový roztomilý pohled Beránka hodného. No a vidíte, teď dal Beránek gol, ještě si to pustíme jednou. To bude mít naše faninka radost, co? Ty víš, o kom mluvím, takže je to tam. A pokračujeme v našem zápase. A teď výborně, Vítkovice získali puk. Ale co to? To bylo velmi zajímavé. Bohužel nic se nestalo dále. A to byla střela blokovaná, bohužel. Někdo to tam schytal, bylo to velmi tvrdá rána. Aha. No, to máme zajímavý. No, Karlovy Vary teď kombinují docela dobře, úspěšně. Puku se teď zmocnil vítkovický hráč. Ale už nedokázal finišovat. A je to faul. Tento hráč Vítkovic hrál, když hráč Karlových Varů neměl puk, takže zřejmě nečistě, no, nevím. Podplacená svině nikdy nespí a Karlovy Vary navíc, to je ruská mafie, že jo, takže máme tu offside. Takže taky si museli si zaplatit rozhodčí, asi myslím trochu. The gay position, tady je někdo gay? Asi jo. Kohout se snaží bojovat, ale moc mu to nejde. Protože jdou dopředu. Snažil si ho obhodit, ale nevyšlo to. Vlastníčka teď sám v obraném pásmu. Co vymyslí, to se ukáže. Zachytil puk, pěkně. Stojí u golmana, pomáhá mu tam. Polák teď sám byl před golmanem. No a... No, tam pěkně přimáčka. Tenhle taky. Zrovna tam byl rozhodčí, ten by to viděl. Ajaj, nezachytil puk. Má to zeleňák z Varu. Ajajaj, zase nic. Zase nic. Poslední minuta už utíká velmi rychle. Minuta si dala asi nějaký povzbuzovací látku, protože takhle minuta v životě jsem rychle neviděl, aby utekla. Střelba vedle, to je škoda. Z toho se nic nedá ukulírovat, takže bohužel končíme. První třetinou. Karlovy Vary vedou 1-0 a uvidíme, co přinese druhá třetina. Jsem velmi zvědavý. Bully v hazování vyhrál. Vyhráli Vítkovice, ale nyní ztrácí kotouč a Karlovy Vary se dostávají do útočného pásma. Lolejš teď neví, co má dělat. Neměl komu přihrát a tak jde sám teď dopředu. Přihrává spoluhráči, ale tady máme podražení. Tohle bylo evidentní a pruhovaná svině je nemilosrdná a prostě musí vyloučit. Je to tak.
No Bully, tohle byl pěkný chuchvalec lidí. No tenhle se tam klouzal až dopředu, ale nic z toho nebylo nakonec. Vypadalo to nadějně, chtěl vystřelit velkou ránu, ale tam mu nesedla. A energie jde dopředu. A teď tam byl sám. Teď tam byl sám. A co se to děje teď? Nic. Už se tam málem porvali. A už jsem to viděl. Vítkovice jdou dopředu. Ten ho tam srazil tvrdě k zemi. Špatná přihrávka. Rachunka teď zastavil Černý. Stále jde dopředu, ale ten ho to zblokoval, ten Karlovarák. To byla akce docela pěkná. Puk teď odskočil jak žabička. Roman jde dopředu. Pálí do odkryté brány, nedal, netrefil. Ještě to bude zkoušet. Legenda má, nic se nestane už. Je tam požduchují jak malí kluci na pískovišti. Protože jeden druhý mu rozbil bábovičku. To byla šlupka, panečku. Klobása, naše klobása. Teďka se snažila opuk. Ano, naše klobása. Jde dopředu, děj bude dělat děj. A to byla pěkná, velmi pěkná, nebezpečná střela. Ještě tam chtěl dorážet, pálit z první. To byl zajímavý děj. A teďka byl odstaven hráč. A děj jde dopředu. Děj se, co děj. Lakatoš. Nic. Uklouzl jim puk. Zmocnili se ho varští. A střílí vedle. Veselý jde dopředu. Za pukem, nevyšlo mu to, Flek veselý, Flek krouží, uhnul, nahrál. Máme tu Vítkovice, jdou dopředu, opět Lakatoš, jde dopředu, Malet. A nic z toho nebylo, nic, jenom fauly do prdele, podplacená svině, krysa pruhovaná, ještě ušvaná, otvírá tam tlamu. Nechápu proč, co se stalo. To by mě docela zajímalo. Oj, tak to byla gólová situace. Teď málem jako Vítkovice dostali gól. Karlovy Vary se teď velmi snažili o nějakou akci. Málem jim to vyšlo. A teď nevíme, co to dělali. Každopádně dostávají se do průšvihu, který vyřešili celkem pěkně, teď nahození puku. To bylo zvláštní nahození. Myslím si, že to bude gól teď. Ano, je to gól. Golman udělal obrovskou chybu, že vystřelil puk. A přímo karlovarskému hráči to dal. Byla velká chyba golmana. Za tuhle by měl pikat. Odstavený Mikuš teď dostal dělovou ránu. Teďka byla chyba obránce, protože golman mu nahrál a mu to vyklouzlo z hokejky.
To jste si mohli také všimnout. A teď zachycená přihrávka, taky špatné. Jdu znovu do protiútoku. A nikdo tam nebyl. Tady čeká karlovarský hráč. Špatně střílí. Ještě to bude akce. Nebude. Vítkovice vyhazují. Máme před sebou třetí třetinu. Vítkovice jsou na tom špatně. Pouze 6 střel. No, Dolejš teď měl co dělat. Klobása to podělala. Ne, klobása ne, ale... I druzí. Blokovaná střela, bohužel. Snažil se vyškrábnout puk. Teď zachytil puk. Tam to padá pro pána krále. To je nátlak. Ten dostal dělovou ránu. Pěkně vypíchl mu puk. Senrik. Mimo. Tyjo, to je hrozný teďka. Velké boje. Wow, no, střelu chytli. Vítkovice si zahrají přesilovku po faulu Karlových Varů. Ale co to bylo, kurna? Strašná nahrávka. To ještě to chytil. Ty vole, to měl být gól, ten tam čekal na to. Úplně na to čekal tam. Ty ho už tam. Kurňa, hajzle jeden, Polák, no to není možný, teď mě fakt ruplí nervy, protože tam byla odkrytá brána, on to nedal do odkrytý brány, to je strašný, tohle mě už fakt jako nasralo, to je fakt strašný. No a co to bylo? Nebyl to gol. A tak to nevím, jestli bude gol.
No je to gol. Je to gol. Najel do golmana. To tak vypadalo. Co teď? Co se děje? Kde je puk? Není. Novotný na něm sedí jak na vajíčku. A tak to bolí. To bolí, tohle bolí. Tohle Karlovy Vary pěkně jedou, jako tohle, to je pěkně. Je fakt seré, když má puk a on mě to vybere přímo z hole. Je to faul, já vím. Je to faul, to tak prostě bývá. Chyba hráče, měl jít po puku hned. Ty vole, on nedal. Tohle jinak nešlo, ten šel sám. Tak dámy a pánové, děkuji vám, že jste se dívali na tento dnešní zápas. Dopadlo to jinak, než jsme očekávali, ani jeden gol. Vítkovice nestřelili dneska. Takže se na vás budu těšit příště, hoďte tam like, ať vám slepice snášili bajíčka a já se na vás budu těšit zase příště. Tak se mějte hezky a nazdar. Zdraví vás, České Vidlák. Zdar.